Morava zná své mistry v moderních tanečních formacích. Rozhodla o nich neděle 8. května, kdy se do brněnského univerzitního kampusu sjelo přes 1000 uchazečů o cenné tituly zemského kola Czech Dance Tour 2022. Jejich výkony hodnotila pětičlenná mezinárodní porota, složená z tanečních odborníků z České republiky, Slovenska a Brazílie. Soutěžilo se ve street dance, art dance, disco dance a dalších dynamických disciplínách, které jsou pro Czech Dance Tour charakteristické již od jejich začátků v roce 2017. Mezi účastníky letošního ročníku jsou i tanečníci, kteří před 6 lety tančili na velké soutěžní stage zcela poprvé jako malé 3leté děti. Dnes již tančí za juniorskou kategorii a tanec je stále baví. Tanec je výjimečná disciplína, která propojuje sportovní výkon a umění. Možná i proto je tak zajímavý pro diváky. Podle průzkumů Národní sportovní agentury si tanec drží 11. příčku z pohledu divácké atraktivity. V Brně to potvrdilo více než 500 diváků, kteří na tribunách fandili svým týmům. I díky nim se hlavnímu moravskému městu podařilo roztančit Česko. Celá národní tour vyvrcholí na konci května v Praze, kde o tituly mistrů České republiky zatančí více než 3000 tanečníků. Tančit se bude v 5 věkových kategoriích a v 10 různých tanečních stylech. Yeah,